Zdravím vás u dalšího videonávodu, tentokrát si ukážeme, jak jednoduše vytvořit tabulku ve Wordu. Řekneme si, jak do ní vkládat data, jak ji lze naformátovat, abychom byli schopni co nejvíce si přiblížit svým potřebám. A ukážeme si i pár problémů, se kterými byste se mohli při jejich tvorbě setkat. Máme vlastně dva takové způsoby, jak dostat do Wordu tabulku. Můžeme si ji vytvořit v Excelu a do Wordu ji už jen pak překopírovat. To se využívá poměrně často, protože Excel je pro tvorbu tabulek přizpůsoben lépe než Word, jak se můžete přesvědčit ve videu, jak vytvořit tabulku v Excelu. Takže jakmile mám tabulku v Excelu hotovou, celou si ji takto označím a buď přes pravé tlačítko myši vyberu možnost kopírovat, anebo pomocí klávesové zkratky CTRL-C, tabulku skopíruji a přesunu se do dokumentu Word. Kliknu na místo, kam chci tabulku vložit a zase přes pravé tlačítko myši a možnost vložit nebo pomocí klávesové zkratky CTRL-V tabulku vložíme. Poté, když na ní najedu kurzorem myši, vidíme, že se nám v těchto dvou rozích objevily nějaké značky. Tímto čtverečkem můžu tabulku tažením různě zvětšovat anebo zmenšovat, až kam nás to pustí při současné velikosti písma. S pomocí té druhé značky můžu tabulku tažením přesunovat na libovolné místo v dokumentu. My se dnes ale budeme věnovat té druhé variantě tvorby tabulky, a to tvorbě přímo v dokumentu Word. To uděláme přes záložku vložení tabulka a máme tu jednak možnost rychlé tvorby tabulky, například vím, že chci 5 řádků a 3 sloupce, tak si to tu jenom myší takto označím a kliknu a tabulka se hned vytvoří. Pokud byste potřebovali více než jen 10 sloupců a 8 řádků, dáte vložit tabulku a v tomto okně zadáte, kolik chcete sloupců a kolik chcete řádků. No a někdo zase preferuje návrh vlastní tabulky, kdy vám vlastně Word dá do ruky tušku, abyste si tu tabulku nakreslili sami. Tak a prostě kreslíte tabulku, jako byste ji kreslili na papír. Takže vyberte si způsob, který chcete a jakmile máme kostru tabulky připravenou, můžeme vkládat data. Buď je vepíšete přímo do daného políčka ručně, anebo pokud máte data někde připravena, tak je tam jenom nakopírujete. Například takto. Mezi jednotlivými políčky se můžete pohybovat šipkama, tabulátorem, anebo do nich prostě klikáte myší. Pokud zjistíte, že vám chybí nějaký ten sloupec nebo řádek a potřebujete je přidat, stačí najít kurzorem na okraj řádků a vidíte, že se tu objeví takové plusko. No a na to, když kliknete, tak vám přidá jeden řádek tam, kde máte ten kurzor. No, pro vložení sloupce zase najedete kurzorem tady na ty sloupce a kliknete na to plusko. Pokud se vám to z nějakého důvodu s těmi plusky nedaří, můžete ještě kliknout do libovolného políčka tabulky a po kliknutí pravým tlačítkem myši si u možnosti vložit můžete vybrat, co kam chcete vložit. Sloupec nalevo nebo napravo od buňky, ve které stojíte, anebo řádek pod nebo nad buňkou, ve které stojíte kurzorem. Pokud naopak chcete nějaké ty sloupce nebo řádky smazat, musíte je zase označit. U sloupce najedete nahoře kurzorem tak, až se změní na tuto černou šipku a kliknutím označíte sloupec, který chcete smazat, nebo tažením označíte více sloupců, které chcete smazat. A pak stisknete klávesu Backspace a ony zmizí. Pokud byste z nich ale chtěli vymazat jen obsah, tak místo Backspace stisknete klávesu Delete. No a řádky označíte zase kliknutím vedle toho řádku poté, co se kurzor změní na tuto bílou šipku. A nebo zase tažením označíme více řádků a stiskneme Backspace, anebo jenom Delete. Můžete to udělat i tak, že si to označíte takto ručně a kliknete pravým tlačítkem myši a dáte odstranit sloupce nebo odstranit buňky. Pak se vás to zeptá, které, dáte celý řádek. No, takže dá se i takto, ale tohle mi připadá zbytečně pracnější. Pokud chcete dvě či více buněk sloučit, musíte je označit. Kliknete pravým tlačítkem myši a vyberete možnost sloučit. Slučovat můžete logicky vertikálně nebo horizontálně stejné buňky,
Například, ale tohle už samozřejmě sloučit nejde. Rozdělení buňky provedete zase kliknutím pravým tlačítkem a přes možnost rozdělit buňky zvolíte, do kolika řádků a sloupců chcete buňku rozsekat. Tak, do jednotlivých buněk můžete také vkládat obrázky či ikony. Pouze kliknete do dané buňky a přes záložku vložení a zvolíte buď vlastní obrázek z vašeho počítače nebo nějakou z nabízených ikon nebo objekt SmartArt. Daný prvek bude umístěn do buňky a můžete mu dále upravovat zarovnání či obtékání. Tak, teď ještě jak tabulku smazat. Jestliže chcete smazat jen všechny údaje v tabulce, ale ne tabulku samotnou, klikněte kamkoliv do tabulky, aby se vám zobrazily zase ty rohové značky. A když kliknete na tento kříž, tak se vám označí všechen obsah v tabulce. A teď, když stisknete tlačítko Delete, tak se všechen obsah vymaže, ale tabulka zůstala včetně formátování zachována. Jestliže ale chcete tu tabulku odstranit úplně, tak po kliknutí na ten kříž stisknete tlačítko Backspace a tabulka zmizí celá kompletně. Tak, to bylo k základní podobě a struktuře tabulek, teď se ještě mrkneme na jejich formátování. Formátování pro nás v zásadě znamená úpravu písma, podbarvení buněk a styl ohraničení. Úprava písma funguje klasicky jako kdekoliv jinde v dokumentu označením textu a kliknutím na ikonu pro změnu barvy písma, typu písma, tučné kurzíva, podtržené, ale fontu písma, velikosti písma, zarovnání, pak taky odrážky a číslování, řádkování. To vše je tedy klasické formátování písma, jak ho známe. Pro formátování tabulky zde máme záložku nástroje tabulky, která se objeví po kliknutí kamkoliv do tabulky. Podbarvení buňky můžeme změnit označením buněk a kliknutím na tuto ikonu plechovky stínování a vybereme požadovaný odstín. Na formátování ohraničení, tedy jednotlivých čar, sloupců a řádků, tu máme takové pero, u něhož si nejdříve nastavíte typ čáry, tloušťku čáry a barvu čáry. A poté s ní takto obtahujete ty čáry, které chcete. Jakmile jste hotoví nebo potřebujete změnit formát pera, stisknutím klávesy Escape ukončíte činnost pera a můžete zadat nové formátování. Nebo můžete také použít nabídku ohraničení. Poté, co si zvolíte vzhled ohraničení, označíte požadovanou oblast tabulky, vyberete typ formátování. Třeba vnější nebo vnitřní a tak dále. Můžete si také vybrat z nabídky již předvytvořených formátů tabulky a jediným kliknutím ji celou naformátovat. Pokud nechcete mít žádné vnitřní ohraničení v tabulce, ale jen vnější, označíte celou tabulku, dáte ohraničení bez ohraničení a pak ohraničení vnější. Teď může ale nastat problém s tím, že nevidíte, kde ty řádky a sloupce končí a může se vám v tabulce špatně orientovat a upravovat ji. Můžete proto využít nabídky mřížka, zase přes to ohraničení a zobrazit mřížku. Teď se vám tu objeví ohraničení takovou přerušovanou čarou. To znamená, že vidíte, kde jednotlivé řádky a sloupce končí, ale kdybyste dokument vytiskli, tak tam ty čáry nebudou. Je to dobré, když chcete měnit šířku sloupců nebo řádků, protože to se potřebujete trefit na jejich hranici a až se vám kurzor změní takto, a pak tažením rozšiřujete nebo zužujete. No, já myslím, že na takový úvod do tabulek ve Wordu by to mohlo stačit. Podívejme se teď ještě na pár problémů, se kterými se můžete ve Wordu ohledně tabulek potýkat. Občas se stane, že když chcete nějaký sloupec zúžit nebo rozšířit, tak omylem označíte jen jednu buňku a pak se vám tu udělá takovýhle zub. Musíte mít tedy označeny všechny buňky v daném sloupci, anebo naopak žádnou. Word vám dovolí tahat to ohraničení těch sloupců, kde je to takto krásně vertikálně ve stejné linii. Ten zub je tu teď samostatně, takže nemusím nic označovat, protože nad ním ani pod ním ve stejné linii nic není a budu hýbat jenom s ním. Pokud tady nad ním rozdělím buňku na dvě a srovnám to s tím zubem, tak teď už zase budu tahat s oběma naráz.
A zas pokud si označím jen tu jednu buňku, budu moct měnit jenom tu její šířku. Takže vždycky myslet na to vertikální pravidlo. Můžete taky například potřebovat k tabulce přilepit ještě jednu buňku, třeba já nevím, tady dole, abyste tam mohli vepsat například nějakou sumarizaci nebo poznámku. Uděláte to tak, že přidáte celý nový sloupec kliknutím na to plusko a pak smažete jednotlivé buňky, které tam nechcete. Například tyto označím, přes pravé tlačítko dám odstranit buňky, nebo přes tuto ikonu odstranit buňky. Vyberu možnost posunout buňky vlevo. Tak a zůstala mi tu jen tato jedna buňka, do které si můžu psát. Můžu to udělat i jinak. Například, když sem doprostřed budu chtít přidat jednu buňku, tak tu vedlejší buňku rozdělím na dva sloupce a posunu ohraničení doprava. Ale víc předchozí problém, musím označit jen tu jednu buňku, takto. Jinak bych táhla celé to vertikální ohraničení. No, je to vlastně taková hra s kurzory, takže se to chce obrnit trpělivostí. Tak, teď si ukážeme, jak nastavit, aby se záhlaví tabulky automaticky přenášelo na každou další stranu v případě, že máte velkou tabulku, která se vám nevejde na jednu stranu, ale přesahuje i na další stránku nebo stránky. V takovém případě potřebujete, aby na každé nové straně bylo i záhlaví. Ale pokud byste ho tam přidávali ručně, tak je to jednak hodně zdlouhavé a jednak by se vám to celé posunulo, pokud byste před tabulku ještě vkládali nějaký další text a posunuli. Přitom stačí jen kliknout do záhlaví tabulky pravým tlačítkem myši, dát vlastnosti tabulky a v záložce řádek zaškrtnout možnost opakovat jako řádek záhlaví v horní části každé tabulky. Tak a teď se už na každé nové straně přináší záhlaví a automaticky se to posunuje, pokud ještě s tabulkou hýbete. Tak, tím jsme se dostali na závěr tohoto videa, doufám, že vám bylo k užitku. Budu ráda, když dáte odběr nebo like, nebo můžete také omrknout web študákov.cz či sociální sítě a shlédnout další zajímavý obsah. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit u dalších videí.